Souboj o čelo divizní tabulky byl k vidění na vsetínské Tyršovce. Fotbalisté FC Fasta Vsetín hostili lídra soutěže FC Strání. Úvod se nesl až příliš po klidném tempu. O něco častěji měli míč na svých kopačkách hosté a vytvořili si mírnou územní převahu. Ve 28. minutě se děj na ploše rapidně změnil. Při snaze odkopnout míč z vlastní poloviny na hostující chyboval Dulík a jen za cenu nedovoleného zákroku zastavil unikajícího Mikloviče. Po zásluze ihned obdržel červenou kartu a tím svůj celek výrazně oslabil. Ve 44. minutě se prodral z pravé strany do 16. Mlýnek, ale byl zezadu atakován Kyčinem a hlavní rozhodčí Řezníček ukázal zcela jasně na značku pokutového kopu. Víče se chopil z branek, který brankáře Nemravu poslal na opačnou stranu a zajistil pro svůj oslabený tým zasloužené vedení. Když už se zdálo, že parta 10 vsetínských bojovníků zdárně dokráčí ke 3 bodům, zahrávali hosté poslední rohový kop, po kterém se míč odrazil za 16 k Nomelnerovi. Stránský hráč úplně náhodnou přihrávkou přes hlavu vrátil míč zpět do velkého čtverce, kde se jej zmocnil nekrytý Miklovič a následnou přízemní střelou propálil hradbu 6 bránících vsetínských těl. Brankáři Tomkovi nedal sebemenší možnost zareagovat a postaral se tak o to, že favorizovaný celek hostů, hrající více než hodinu v početní výhodě, si odváží ze Vsetína gólem ve 4. minutě nastavení šťastně urvaný bod za remízu 1-1.